Je tady další díl Red Cardu. Mým dnešním hostem je bývalý profesionální kulturista, zápasník MMA v organizaci Clash of the Star, Filip Grznár. Ahoj Filipe. Buď zdrav. Já jsem rád, že jsi přijal pozvání už po druhé. Já chci jenom divákům říct, že Filip, ano, vidíte, ano, Filip je tady po druhé, protože s Filipem jsme probírali poprvé, když tady byl jako host, spoustu věcí a ještě jsme nedobrali další věc. Témat je strašně moc a já jsem to strašně nabývá, že taky. Nabývá a hlavně je to zajímavý tip a zajímavý host, tak proto, abyste se nepolekali, že je to nějaký deja vu, ale je to pravda, teďka Filip je tady po druhé a já začnu rovnou tak jakože trošku fotbalovou terminologií. Filipe, komu by si dal červenou kartu jak v kulturistice, tak v MMA? Komu bych dal červenou kartu? A ty a víš, co znamená červená karta, že jo? Jasně, no. Absolutní stopka, konec, finish. Jako prostě, že jo? Přesně. Hele, no počkej, teď jde o to, v jakým úhlu pohledu, respektive. To nechám na tobě. V kulturistice, tak z kulturistiky bych vymazal v první řadě takový ty kategorie, takový ty fyzik, víš, takový ty nový kategorie prostě. Jo? Kulturistiku bych nechal kulturistikou tak, jak byla. Ano. A všechny ty novinky, které vznikly, dejme tomu, po roce 2010, No, po roce 2010 tak bych prostě vymazal. Jo, nechal bych jenom kulturistiku, jenom nějakou kulturistiku ženských třeba, což teda jako není úplně muž, ale proč ne, když ta ženská chce mít svaly, ať si je udělá, nemá s tím problém. A veškerý, dejme to ještě potom fitness tam bylo, ale veškerý ty fyzik a tuhle ty prostě kokotiny, ať jdou prostě... Jo, tě mi dal všem červenou kartu z kulturistiky. Jinak, jestli se ptáš na nějakého konkrétního člověka, tak ani ne, to je mi úplně ukradený. Jasně. No a co se týče MMA, MMA, ať dělá, kdo dělá, tak je důležité, jestli lidi sledujou, nebo jestli nějakým způsobem akceptujou v uvozovkách. Na to konto chci říct, že spousta lidí, a navážuji to k tomu tvýmu, jak jsi mi vlastně představil, spousta lidí má problém s Clash of the Stars jakožto s MMA organizací. Clash of the Stars není MMA sportovní organizace. Lidi to nemůžou plést dohromady. Jo, je tam pár sportovních, normálních sportovních utkání, že jo. Dejme tomu, moje zápasy jsou tam klasický sport, že jo. Právě, no. To je klasický MMA, protože vlastně já nemám zápasy jenom v Clash of the Stars, ale i v IAF, XFN, prostě a tak dále. Je tam spoustu sportovců, nejsou tam jenom YouTubeři. Přesně tak, je tam spoustu vynikajících sportovců. Čili, ale i přesto nemůžeme Clash of the Stars považovat za čistě sportovní organizaci. Je to show. Není to čistě sportovní organizace, přesto, že jsou tam čistě sportovní MMA zápasy. Tím pádem, kdybych měl někomu dát jakoby červenou, co se týče MMA, tak to není Clash, protože Clash není MMA, že jo. Tam jsou prostě pár zápasů MMA, zbytek je to prostě show. Okay. Jo, čili asi takhle. Dobře. Jo, takže a tak tím jsem vlastně uvedl i to, že nejsem jenom zápasník Clash of the Stars, ale jasně, mám spoustu jiných zápasů. Ty jsi se někdy nechal slyšet, že ta kulturistika dneska je taková jakoby měkoučka, taková jako za tebe to bylo spíš jako opravdový takový, jako že pořádná dřina, dneska je to takový jako... Jak tomu mám rozumět teda? Hele, to je přesně to, jak jsem tady mluvil o těch různých kategoriích, který jako rozumíš, když si na pódium stoupne veliký chlap, vyrýsovaný na kost, prostě dobře tam zapózuje, tak ty lidi se podívají a řeknou, jo, tohle je sportovní výkon. Jo? Hodnotí se vlastně ta připravenost, jak je stažený, jak je odvodněný, jak je vyrýsovaný a zároveň jak je velký, jak je pěkně poskládaný, prostě kompletně. To je sportovní výkon. Takže tomu rozumím dneska, že tomu jako chceš říkat, nebo se tomu říká jako takový rychlokvašky. Za první rychlokvašky, za druhé je to takový jako modeling, rozumíš? Modeling není sport, jo? To je jasný. Modeling je o tom, že když se ženská nebo chlap narodí jako hezký člověk, že jo, tak je za to nějakým způsobem oceněný, když to umí prodat. Ano. Jo? V tuhle z těch podprůměrných kategoriích v té kulturistice, které tam vznikly, že jo, záměrně říkám a veřejně říkám podprůměrných kategoriích, právě jde o to, že ten člověk se narodí, že hezky poskládaný, prostě tuto, nemusí předvést žádnou formu, prostě vypadá, kdyby neměl na sobě ty kraťasy, tak je vidět, že je prostě tlustej, jo, a je to prostě, je to oslava průměrnosti.
Za mě podprůměrnosti. A tak jsou tam nějaký kritéria, které musí asi splňovat a ty rozhodčí to asi vidějí, že to jako by nevoštěješ. Ale přirovnat to k fotbalu, to je jako kdyby s váma, kdyby Sparta hrála proti... Plzni. To jsem neřekl, to jsem neřekl, to nechval, to nechval. Ale měl to na jazyk, chtěl říct Plzeň. Tak Baník, Baník. Tak, ne vůbec, tady to se nebude pouštět. Hele, je to stejný, jako kdyby Sparta hrála proti nějakému dorostenickému týmu, prostě, rozumíš? Dobře. Jo, taky to nejde srovnat prostě. Dobře, ale jako dobrý, ale tam je to jasně viditelný, že to je jiná kategorie, já říkám tomu, je malinko jiný sport, ale tohle přeci jsou rozhodčí a jsou tam určitý kritéria, hloubka svalu, vyrýsovaná. No, no. Ale to přeci nejde se, to nejde přeci. No, to nejde, ale každopádně říkám, v tuhle z těch kategoriích, těch podprůměrných, jako je fyzika podobně, tak tam nejde o žádnou hloubku svalu, tam jde o tom jenom, jestli má prostě vidět břišáky, jestli je hezky poskládaný, takže to je modeling, rozumíš? Jo. To není sport, ale modeling. Jo, okay. Jo? Ten sportovní výkon v tuhle z těch silově estetických sportech je o tom, že prostě seš vyrýsovaný, velký a že prostě ty svalové partie máš prostě vyvážený. V tuhle z těch podprůměrných kategoriích je, tomu, je to jenom o tom, že prostě seš hezký. A nějak vypadáš. Takže je to modeling. Proč tahaj modeling do sportu. Hmm. Tečka. To je jako kdyby ty s náma do klece chodili akvabely. No to je problém. Dobře, to je blbost. No, nesmysl. Hero, hero, ale jeden pecky. Jestli se stydí za to, že sype, tak je dvojnásobný. Tak tam mi dá ty kámo, mohu mít dole 5 kg přes noc. Se tě mohl zeptat. Ty no mohl se mě zeptat, já bych mu poradil. No. Já bych mu tu váhu udělal. Já prostě půl jsem a budu celý život prostě. Já jsem taky zdravý i po 20 letech. Nemůžeš vědět, ale přece. Ale to můžu vědět. Byl jsi u doktora kdy na prvnit? Jasný, ale včera ne. Jo, ale... Podle mě no, nemáš ani kartu doktora, ty jo. Málem jsem dostal totiž možnost dělat šéfa sportovní komise pro Plzeň. Od takovýhle člověka, když ti přijde bomba, tak jdeš prostě spát, ty vole. Přišel za mnou slepej kluk a řekl, připrav mě na kleš. To není kleš, to je ta k***a, rozumíš? Tomu rozumím, jo? Tomu rozumím. To ale... není kliba kleše, to je chyba tý k***y. Ať se všichni na nějakou morálku. To není o morálku, počkej, já jsem ten poslední, který by měl nějak propagovat morálku. Já jsem kandidoval dvakrát, poprvé v roce 2016, to bylo za SPD. To je pro mě jako diváka extrémně zajímavá věc. Toho baví, jak tam do sebe řežou trpaslíci, tady tenhle tam kouká na nahý. Hledám strašně těžkou motivaci, abych se přinutil něco udělat. Protože za ty leta bylo toho tolik a to tělo má pamatováka a ono si to pamatuje. No, že? Jasně, a střádá a pak jednou řekne, kámo, tak a stop. Kámo, a teď na rovinu. A stopka, ty vole. A od toho je tady stopka, která tu životnost prodlužuje. Jsem soudnej. Jelikož tak budu mít ten sportovní život bude delší než všichni naturálové. Trošku jako se neubráním pocitu, že máš v sobě pořád ještě třeba vzadu myšlenku, že by si se třeba vrátil do kulturistiky na chvilku? Hele, upřímně řečeno, z hlavy to vymazaný nemám. Hmm. Nicméně, mohl bych se vrátit vlastně, mě je dneska 39, za rok mi bude 40. Od 40 jsou vlastně kulturistika masters, to znamená jakoby ty starší chlapy. Takže budeme tomu říkat veteráni. Veteráni, přesně tak. Neboj se toho. Jo, jsou to tak veteráni. Už máš taky věk. Jsou to, já za rok jsem veterán, že jo. Musíš říct nerovnou veteráni. Tak, přesně tak, jsou to veteráni. A vlastně je možnost, že bych tam nastoupil. Nicméně, upřímně řečeno, já dneska vážím nějakých 90 kilo, neumím si představit, kdybych chtěl závodit, tak bych tam byl s minimálně s metrákem, neumím si představit dneska, že bych nosil zase ten metrák. Metrák. Jo, pro mě to, ono spousta lidí chtějí být veliký, chtějí být prostě mít svaly a být to. Nikdo si neumí představit, jak je těžký s tím žít prostě, jo, jak je těžký to nosit. Já mám 170 cm a dostal jsem se na perfektně vysekaných 110 kg, což je neuvěřitelné. Takže vem si, že jsem začínal závodit v 75, takže jsem měl pod 75 kg jako mladý junior, 20 letej. A ve 30, po 10 letech jsem končil s nějakýma 110 kg. To je prostě plus, dejme tomu 25 kg svalu, jo. Když si představíš 25 kg masa, tak to máš takovouhle hromadu. Nacpi si to na sebe prostě, jo. A hlavně ty svaly jsou mnohem těžší než tuk. A což je úplně u tebe úžasná věc, že ty jsi jakoby, nejsi, jak jsi sám řekl, zrůstově nějak jakoby velký. No. Měl jsi, dostal si vlastně brzy profikartu a vlastně si soutěžil s těma nejlepšíma. Nemá ten vyšší, urostlejší chlap
třeba výhodu oproti ne. třeba těm menším. Přátelé, a teď dobře poslouchejte. Já jsem like. Jo, no jasně, já jako ne, to ptám. Ptáš se naprosto správně. To je otázka, která zajímá spousta lidí, která vyloženě opravdu je to vypadá je třeba líp na tom větším jakoby chlapovi. Tak, a to je právě ta blbost. Aha. Protože menší chlapy jsou líp poskládaný. Ty svaly jsou tam líp rozložený, prosím. Mm-hmm. Je to zvláštní, je to opravdu jakoby de facto růstová vada. To, že je chlap vysoký, není vlastně přirozený v úzovkách. Jo? Jednoduchý přirovnání. Dřívější, nebo jakákoliv antropologická studie, co se týče vzrůstu a stavby lidí, dřív byli ve středověku, v pravěku, nebo minimálně ve středověku, byli lidi, hele, dřív... Protože chodili vohnu. Protože byli vzopic, ale no, to se právě vyvíjelo. No, ne, tak mluví se o středověku, dejme tomu. No, dobře, ve středověku 1,70 byl normálně vysoký chlap. Dneska jsme malí, prostě jsme 1,70. Dřív to byl normálně vysoký chlap, proto ti, co jsou vyšší, což je vlastně mimochodem taková zajímavost, vlastně tuhle z tomu vývoji podléhají třeba Asiati. Ano. Jo, co jsou Vietnamci, Číňani a tak dál, kteří jsou v Evropě, tak už nejsou menší jakoby s růstem, ale rostou do vejšky. Mm-hmm. Je to z toho důvodu, že vlastně tady mají vlastně víc masa, mají víc bílkovin a samozřejmě ten vývoj probíhá, že jo, a ty lidi rostou víc do vejšky. Jo? Úplně stejně tak tomu bylo u nás u všech, že jo. Prostě dřív prostě nebylo tolik jídla, že jo, nebylo prostě tolik masa, tolik bílkovin a tak dál. Tím pádem prostě jsme byli malí, na druhý jsme byli všichni zvyklí dřív fakt prostě makat, lovit, že jo, pracovat na poli a tak dál. Takže ty mladí lidi se od malička prostě nadřeli a nerostli do vejšky. Dneska jak lidi dělají no prostě a mají prostě dostatek jídla, tak rostou do vejšky. Nicméně, abych se vrátil k kulturistice, tak speciálně, protože přirozený, řeknu to teď úplně blbě a chápejte to, jak chcete, mi to prostě přirozený je být menší. Jo. Nad 180 už je extrém a ty lidi už nejsou hezky poskládaný. Když máš obrovskýho kulturistu, vysokýho, tak si všimni, že nikdo z těch vysokých kulturistů není prostě pěkně poskládaný. Jsou ty svaly jakoby hezky parovaný. Teď je otázka, já se trošku musím rejpnout do Filipa, ale Filip mě zná, on to ode mě veme. Jestli to není tím, že opravdu třeba nemáš 185 cm. Jo, ale obhajuješ, vole, jsem závistivý. Ne, hele, opravdu... No ne, co by si říkal, kdyby si měřil 185, vole? Tak by nedělal kulturistiku. Dobře, ale tak jako... Tak bych nedělal kulturistiku, protože by mě ty malý... Hele, víš kolik... Neříkej mi, že jsi začal kdykoliv dělat kulturistiku jenom protože jsi byl malej. No tak zaprý... Jo, začal, no tak mindrák, že jo. Měl jsem mindrák, to, že jsem malej, no, tak jsem chtěl trošičku nějak vypadat a chtěl jsem prostě, jo, být... Chce být aspoň objemově větší, že jo, a ne tlustej, že jo. Jsi mohl hrát fotbal, ne? Že bys byl mršnej, tyhle ty malý... urážet. Ne, hele, každopádně říkám prostě, já jsem začal kulturistiku dělat de facto z mindráku. Měl jsem být větší, silnější prostě, že všichni byli větší, silnější, v té době jako malý jsem zápasil, že jo, ale stejně a právě i k tomu zápasu, já jsem 8 let zápasil, že jo, řecko-římský zápas, a i k tomu zápasu prostě se to cvičení hodilo, takže jsem s tím tam začal, že jo, potom někdy ve 12, jo, kvůli tomu zápasu a na to najednou se nabalovalo, ale přestal jsem zápas, začal jsem jenom cvičit, že jo, začal mě to bavit a říkám, opravdu, když se kdokoliv podívá regulérně na, dejme tomu, závody v kulturistice a srovná někoho vysokého a někoho menšího, tak ten menší prostě vypadá jakoby esteticky líp. Líp, no. To je prostě daný. Je to pravda. To je příroda, rozumíš? Takže tomu rozumím, že už asi se vracet nechceš do té kulturistiky, protože by to asi obnášelo ten proces, který jsme probírali. Musel bych přibrat svaly, já už nechci. No, přesně, a to už jakoby asi nechci. Ale nehledě na to, že jsem soudnej, a všichni ví, že já mám za sobou i zranění prostě. Jasně, jo, jasně. Mám vlastně utržený latissimus, mám utržený oba kvadricepsy, mám utrženou achilovku. No, ale pak zvedneš 200 kg, no tak mi to vysedli. No tak jsem dobrý, že jo. No dobře. Ale tak jako dělám, co mám rád, že jo. Ale říkám, ale prostě jsem potrhaný a už to tělo nevypadá tak jako v těch 20 nebo 30, když jsem závodil. A už by tě to možná tolik ani nenaplňovalo. Přesně, hlavně. Jo, a co chci říct, a co je nejdůležitější, už nikdy v životě nechci držet diety. Jo, to jsem četl někde, že úplně to je brutální, úplně nesmysl. Ale to je něco tak děsivého. Víš co, ono je nejhorší. Ono je jedna věc schazovat jakoby váhu celkově, to znamená, že prostě nežereš jo, a fakt se trápíš. To se jakoby dá, protože pak jako nemáš jakoby už hlad, že víš co, jak dlouho nejíš, to znáš, když dlouho nejíš. A to si porovnával se MMA zápasníkama, víš, že tam je ten, že tam je velký rozdíl. Že jo? Ty prostě tu váhu strhnou tím, že nejí prostě a to ano. V pohodě.
ale u té kulturistiky musíš nabírat svaly a pálit tuk, takže vlastně jíš a nejíš. Takže jako bys jenom bílkovinu, ale bez sacharidů a bez tuku, hele, je to strašný očistec prostě. Za mě já si vůbec nebudu představit, že bych něco takového někdy dělal prostě. Hele, super, já jsem chtěl začít trošku pak už jenom, ale dobrý, tak to jsme rozebrali, ale jdeme na to, jdeme konečně do toho Clash, se vrátíme. Super. A ty jsi šampion v Clash. Ano, 93 kill. Ano, 93 kill, ty jsi porazil Luktuma. A teď jsi se nechal slyšet, že by si chtěl ještě jeden titul. Mm-hmm. To znamená, že tenhle ten zápas můžeme očekávat tak v Ostravě. Bylo mi umožněno zápas o další titul do 84 kilo, takže ještě hubnu, což jsem rád. Takže už mi chybělo pár kilo, respektive to se nechám na poslední týdny schazování, tam to umím jako jeden z nejlíp. Protože na vodě umím utáhnout klidně 10 kilo přes 2 dny, úplně v pohodě. Takže dáváš kolik? Takže si váhu nechávám na těch 90 až do konce přípravy. Takže 20 kilo dolů musíš dát? Ne, mám 90. No ty máš 90, promiň, já už furt jsem v té váze. Jo, jasně, promiň. Jo, takže tam mám 6 kilo prostě po hodničku. No jasně, no, to dělám přes noc. Jo, tak a v té Ostravě, respektive na Clash of the Stars 8, mi byl nabídnut a umožněn zápas o titul v 84. Aha. A soupeřem by měl být vlastně Dynamo, což je Dynamo. Jmenuje se Kryžan. Tomáš, ano. Tomáš Kryžan, ano. Tak, ty jsi koupil na křesní. No to je ty jo nepotřebuješ znát jeho jméno. Tomáš Kryžan, no jako za mě je to velmi skvělý kluk. Jako, což... A tak je to youtuber, no tak já nevím, no. Hele, já ho respektuju, mám rád jeho trenera, Bergina a tak dál, prostě, jo, mě to trošku mrzí, že jdu proti němu, protože je to hrozně fajn kluk, dobrý sportovec, prostě. A na druhou stranu jsem rád, že to je dobrý sportovec, je to kvalitní zápasník, kvalitní soupeř, lidi uvidí perfektní zápas. Takže máme se na co těšit teda v Ostravě. To 100%. Jako to je hlavní zápas, chápu to správně? Bude to hlavní zápas v té Ostravě a garantuju vám, že to bude jeden z nejlepších zápasů, který jsem kdy udělal a uvidíte kvalitní prostě sportovní utkání. Vrátíme se ještě, nebudeme se vracet nikam, furt zůstáváme u Clashe. My jsme se potkali teďka na posledním Clashi na Sedmičce v Holešovicích, pár slov jsme prohodili, ale ty jsi tam byl byl si povzbudit svého dneska už kamaráda, jestli to chápu správně, Bejra. Jo, tak já tam byl na Clashi, jako, že kdo chybí na Clashi, tak ať se škrabe na Clashi. Já vím, že? No, jasně. To je, Clash je naprosto kultovní záležitost tady v České republice už dneska. Já jsem rád, že jsem byl tam vlastně od začátku, od toho vzniku až doteď a respektive fakt ctí, prostě, já vím, že spousta lidí s tím má problém, ale v konečném výsledku vidíte za pár let, kde to bude ten Clash. A já jsem tam vlastně byl, že jo, abych se tam podíval jako na Clash jako vždycky, nehledě na to, že jako aktuální šampion 93 kill, tak jsem tam byl i pozvaný, že jo. Ano. Chtěl jsem vidět Bejra, my s Alešem jsme víceméně kamarádi, prostě, my si občas si napíšem, prostě. Co se stalo, ty? Poslouchej, tak když si vem, že vlastně na začátku, když jsme ještě, když si dávno točili na YouTube, tak jsme vlastně i s Alešem natočili nějaký video, to jsme byli úplně v pohodě, protože Aleš se mi ozval, to bylo někdy, vlastně já nevím, rok 2015, 2016. Dobře, no. A začali jsme dobře, pak teprve až potom natáčení vzniknul nějaký beef, já do dneška, ale beze srandy si nepamatuju, čím to začalo. Proč jsme se začali hádat, co tam vzniklo prostě. Uvážení tě napadne, možná to i trošičku ještě. Ne, možná ne, tomu myslím, přijel... ještě předtím. Proč no, vlastně... mě tam nebylo asi nic nějakého jako zásadního. Vlastně Clash vznikal v myšlence, respektive současně, kdy vlastně gradoval ten vlastně, nebo kdy vlastně furt ještě jakoby existoval ten beef mezi mnou a Bejrem. Ano. A vlastně Clash se od toho jakoby odpíchnul prostě, jo. My jsme měli být jeden z těch prvních a hlavních nejdůležitějších zápasů v tom Clashi, což vlastně se i potom stalo později, teda. Ano. Takže i v studen s tím vlastně vznikal Clash of the Stars, který se měl odpíchnout od toho našeho zápasu, že jo. Dobře, ale pořád mi utíkáš od otázky. Ale jsme kamarádi, jsme úplně v pohodě prostě. Ale pozor, fakt je ten, že v momentě, kdy jsme se připravili na ten zápas, když jsme měli ty tiskovky, kdy prostě to vážení. A jak tam do tebe vletěl, ty vole, to bylo jakože brutální. To bylo brutální, já tam sežral koleno, prostě byl hned odevřený.
Hele, no nejhorší je, že já jsem, že jo, mě potom hned vlezli vlastně na CTčko, že jo, protože no. Já byl mé otřesený, že jo, já měl otřes mozku, že jo. Tyjo, jako... Takže doktoři, zápas nebude, prostě se zbláznili. No a teďko jsem viděl, že jo, Tiberiuše Lessiho úplně zlomený, říkám, no tak jako nic, prostě zápas bude, že jo, protože oni samozřejmě za to byli rádi, že jo, a tak dál, nicméně já prostě zápas chtěl, protože za to, co mi udělal, tak já si říkal, že ho to biju prostě. Takže teďka jako všechno zalitý sluncem, jako... No ne, jasně, tak no, jako, hele, no, jako dobrý, no, co tak máme jsem, za... Já jsem chtěl vidět, no... Hele, chlapi takže... prostě jdou, rozbijou si držku a je vyřešeno. Já tomu rozumím, my jsme jo. Jsme ženský, ne? Pravda, to je pravda, ale já když někoho opravdu nemám rád, jako pozor, víš, co je důležitý? Že by jsme si byli kvit. On mě odevřel tady a já mu zlomil rypák. Mu zlomil rypák. Ale brutálně, jako on byl vevnitř, ty vole. Takže jako tady bylo úplně, jako my máme vyřešeno. Hele, pojďme se... Pozor, a nehledě, ještě abych to dokončil, nehledě na to, že on ten náš zápas prodal tak, jako nikdo jiný, takže já byl s tím ještě vděčnej. On to, co prostě udělal před tím zápasem, to všechno, tuto jsem dávno zapomněl, no, jasně, prostě, no, jasně, no. Tak díky tomu se, to stalo jeden z, se z toho stal jeden z nejsledovanějších zápasů v České republice vůbec. Jo. On to vlastně takový to, ty bizárnosti, který on dělá, vlastně Bayer, tam jich je ještě možná pár bych našel, on to vlastně dělá prakticky pořád a jo. Je to vlastně furt jakoby stejně dokola, furt stejný a dneska už má dokonce mu dali medvěda, vole, aby už to vyšperkovali ještě no, psychovat. No, no, no. Jo, ale... Já si říkám pak, ale ty lidi nejsou přeci hloupí, řeknou, ty vole, ale to je do jistý míry jakoby hraný, přece my ho známe toho člověka trošku jinak v tom civilním životě. Já si myslím, no. Že on je, že on hloupej nebude, no, že to je normální frajer, jo, ale že to je až přes čáru možná vyhrocený úplně až do extrému. Přes čáru takhle. Na já vím, že tady tyhle lidi. To, že je schopný zjít až takhle, tak to jako vypadá to, že úplně by normální není, že jo, co si budeme povídat. Jasně, ale psychopat to není, že bys o něm řekl, ty vole, to je fakt psychopat, to asi ne, že jo. Já bych to nerozkrýval, já bych řekl, že to je těžký psychopat. Je to těžký psychopat? Jo. Tak jako on, jako s ním půjdeš po ulici, jo, takhle bavíš se s ním a tam budou policajti, pět policajtů třeba a ty mu tady jakhle zapneš ten spínač a on do nich vletí a začne prostě. Až takhle. On přepne, on jako prostě to, ten moment jako vůbec nemyslí. Vždyť si vím, že Mane zrušil náš zápas, že jo, tím, jak mě odevřel. Já vím, no. Rozumíš, on prostě je úplný psychop. Neřízená střela. Prosím tě, ještě ten zápas s tím Soukupem, podle tebe, co se tam stalo? Co se tam stalo? Hele, Bůh ví, jak prostě ty dva byly domluvený nebo nebyly domluvený, to do toho já nevidím. Jako myslím si, že jako domluvení nebyli, protože jako oni se jako fakt jako nemusí. Hmm. Takže to jako si neumím představit. Nicméně, Aleš mi tím Aleš mi tím fakt hodně protože já jsem na ní chtěl se nesadil jsem teda, což jsem dělal dobře, ale protože jako na ní měl v pohodě, ten ho tam mohl normálně srezat. Prejít nějaký vypinač v tom smyslu, že zahlídnul Lessiho? A je, to už ale je mě to přijde taky trošku... Už je komedie prostě. Prostě mě mrzí, že neboxoval a že ho tam prostě regulérně poslal k zemi. Normálně boxem, že jo. Jo, samozřejmě to, že si Soukup vybral tu nejlehčí variantu, což je box, jo, jakoby pro něj tu nejbezpečnější, že jo. To je jedna věc, ono jako zase vypnout druhého člověka ve velkých rukavicích, ono to zase není úplně taková sranda, jo, každý boxer mi to potvrdí, jasně. Každý, kdo to někdy dělá ten sport, tak jako ono i toho největšího blba prostě, když nic neumí, tak jako těžko vypneš. Kort člověka, který už nějakou zkušenost má, jako jsou a záleží na rukavicích, na velikosti a na tvrdosti. No určitě, takže jo. Tak jako, jsou polštáři, ale malý rukavice, zaprý ty malý rukavice trhají, že jo, to tě prostě odevře. Ale čím jakoby menší rukavice, tím horší, tím jsou to větší rány, že jo, tím je to nebezpečnější. Proto oni říkají, že to byla polštářová bitva, ti mysleli, že ty boxer, některý jakoby ty boxerky jsou prostě jakoby někým. Zkrátka, když vezmu box ve velkých rukavicích a box v malých MMAčkových rukavicích, že jo, zápasových, tak je to velký rozdíl, jo. Hlavně říkám, ty velké rukavice jsou takový otřesy, ale zase ty malý prostě jakoby trhají a opravdu to praskají kosti po těch, lícní kost, nos, prostě brada, cokoliv, jo. Je to mnohem horší, je to mnohem tvrdší. Čili jako to, že vlastně Bejro chtěl vypnout a v těch velkých rukavicích, jako říkám, vypnout boxera ve velkých rukavicích je fakt oříšek. Takže... Takže podle tebe reálně, kdyby ten zápas nedopadl, jak dopad, bohužel Bejr byl diskvalifikován,
tak by to dopadlo jak? Je to spekulace samozřejmě, ale jak podle tebe by já to dopadlo? Já si myslím, že by vyhrál Bayer. Bayer. Hmm. On k ránu má. On by tlačil, on má ránu. Hmm. Kdyby mu vydržela Fiza, což nevím, jak na tom byl teda, tak si myslím, že... Víš co, ten Jaroslav Soukup, že jo, vlastně... Jaromír, ať se neurazí, Jaromír, ne Jaroslav. Jaromír. Jo, sorry. On si na tom zakládá, ale Jaromír. To se omlouval, to jsem to... Jsem netušil, že to znamená. Vlastně Jaromír je zřejmě dobrý amatérský boxer. Hmm. Jo. Z těch videí, který dával na svoje sítě a tak, jakoby před zápasem, tak to rozhodně vidět nebylo prostě. Hmm. Já tam žádného kvalitního boxera zatím neviděl, to, co tam předváděl. Hmm. Jo. To prostě za mě nebyl tak prostě... Tak už má nějaký pátek, jo. Tak jasně, jo, samozřejmě, jo. Samozřejmě, ale bavíme se o tom, jak na tom aktuálně... No jasně, no. Jo, jestli dřív byl dobrý boxer, OK. Ale má prostě nějaký věk, samozřejmě ta motorika, ta pohyblivost, že jo, všechno prostě to odejde, jo. Takže prostě dneska to dobrý boxer není, jo. Tím pádem jsem to viděl zcela jasně prostě na straně toho Bayera. Já se s Filipem samozřejmě chci bavit otevřeně, Filip to ani jinak neumí, chceme používat určitý slova, tudíž na YouTube musíme skončit bohužel, ale vidíme se na Hero Hero. Za chvilku, čau. Hero Hero, ale jeden pecky. Jestli se stydí za to, že s***e, tak je dvojnásobný. Tak tam mi dá důvětika, mohu mít dole 5 kg přes noc. Jak se tě mohl zeptat? Jak se mě zeptat, já bych mu poradil, no. Já bych mu tu váhu udělal. Já prostě... budu celý život prostě. Já jsem taky zdravý i po 20 letech. A to nemůžeš vědět, ale přece. Ale to můžu vědět. Byl jsi u doktora kdy na pořád? Jasný, ale včera ne. Jo, ale... ale podle mě no... nemáš ani kartu doktora, ty jo. Málem jsem dostal totiž možnost dělat šéfa sportovní komise pro Plzeň. Od takovýhle člověka, když ti přijde bomba, tak jdeš prostě spát, ty vole. Přišel za mnou slepej kluk a řekl, připrav mě na kleš. To není kleš, to je taková, rozumíš? Tomu rozumím, jo? Tomu rozumím. To ale... není kliba kleše, to je chyba tý kli. Ať se všichni na nějakou morálku. To není o morálku, počkej, já jsem ten poslední, který by měl nějak propagovat morálku. Já jsem kandidoval dvakrát, poprvé v roce 2016, to bylo za SPD. To je pro mě jako diváka extrémně zajímavá věc. Toho baví, jak tam do sebe řežou trpaslíci, tady tenhle tam kouká na nahý. Hledám strašně těžkou motivaci, abych se přinutil něco udělat, protože za ty leta bylo toho tolik a to tělo má pamatováka a ono si to pamatuje. No, že? Jasně, a střádá a pak jednou řekne, kámo, tak, a stop. Kámo, a teď na rovinu. A stopka, ty vole. A od toho je tady stopka, která tu životnost prodlužuje. Jsem soudnej. Jelikož tak budu mít ten sportovní život bude delší než všichni naturálové.